Je vlahé ráno. Zpěv ptáků a bzukot hmyzu doplňuje svist desítek kos. Jen občas je tato symfonie časného léta přerušena písní. Takovou představu máme ve své mysli spojenou s kosením květnatých bělokarpatských luk. Realita je však dnes hodně odlišná. Pokosit tisíce hektarů travních porostů ručně by dnešních pár zemědělců už nedokázalo. Moderní technika zvládne mnohadenní práci kosců nesrovnatelně rychleji. Ale kdy, jak a kde kosit a současně uchovat druhovou pestrost rostlin a živočichů? Jakým způsobem na moravskoslovenské hranici mezi Strážnicí a 70 kilometrů vzdáleným Vršatcem hospodařit? Bílé Karpaty, malebné pohoří na česko-slovenské hranici, je mezi milovníky přírody známé především svými rozlehlými orchidejovými loukami, které patří mezi druhově nejbohatší rostlinná společenstva na světě. K poklesu biodiverzity však došlo i zde. Jedním z významných kroků k nápravě je napodobení původního způsobu hospodaření, které je však mnohem nákladnější než jednorázová celoplošná traktorová seč. Symbolem druhové pestrosti se staly pro svou nápadnost i motýly, jejichž život je neodmyslitelně spjat s rostlinami. Někteří se mohou vyvíjet na více druzích živných rostlin, jsou však i specialisté vázaní na jediný druh. V případě, že taková živná rostlina patří mezi vzácné, je křehká i existence motýla. Navíc jsou i mimořádně citliví na změnu prostředí, proto je důležité pravidelně sledovat jejich výskyt a početnost. Například v letech 2011 až 2016 probíhalo jejich sledování na obou stranách pohoří v rámci projektu LIFE. Zapojilo se do něj 34 místních odborníků, kteří po 3 roky zkoumali každý měsíc od dubna do září lokality v celých Bílých Karpatech. Výsledkem je téměř 40 tisíc údajů o výskytu motýlů létajících ve dne. Počet známých denních i nočních motýlů zde tak dosáhl 2074 druhů. Z výsledků mapování pak vychází i doporučení, jak o území pečovat. Motýly mají totiž rozdílné životní nároky a každý z nich potřebuje jiný typ stanoviště a tomu odpovídající způsob hospodaření. A protože poletující motýly státní hranice neznají, je při péči o jejich stanoviště velmi důležitá spolupráce na obou stranách Bílých Karpat. Pro bourovce trnkového platí, že ke svému životu potřebuje tenké větvičky mladých keřů, hlohů a trnek. V době jejich rašení se z hromadných snůšek nakladených na podzim na slabé větvičky totiž líhnou housenky, které si spřádají pavučinové hnízdo.
Z něho se hromadně rozlézají za potravou a spřádají vlákna, kterými si značí cestu, po které se do něj vracejí. V hnízdě hledají bezpečí, hromadně se sluní a pod hnízdem najdou úkryt při deštivém počasí. Když jim hrozí nebezpečí, snaží se možného útočníka zastrašit tak, že začnou pohybovat přední polovinou těla, jako by tančili. Likvidace keřů je nezbytná pro obnovu orchideových luk, ale může být zhoubou pro bourovce. V místech svého výskytu totiž potřebují nezapojené hlohy a trnky. Když na kopanicích koncem května rozkvetou naplno smolničky a hlohy a vzduchem začne poletovat chmíří z pampelišek, je to doba letu pro místní krasavce jasoně dymnivkové. Motýly se brzy po vylíhnutí krmí sladkým nektarem květů. V Bílých Karpatech se jasoň vyskytuje především ve vyšších polohách tam, kde není zapojený les a kde jsou pestrá rozvolněná místa. Vyhovují mu členité okraje řídkých listnatých lesů s bohatým podrostem dymnivek. Jeho domovem byly původně světlé výmlatkové lesy, to jest takové lesy, u nichž obnova probíhala zmlazováním z obrážejících pařezů. Po druhé světové válce byl tento způsob hospodaření opuštěn. Kvůli tomu řada druhů hmyzu u nás úplně vyhynula nebo přežívá na nečetných lokalitách. Z těchto důvodů se v posledních letech začaly obnovovat také světlé lesy a prosvětlovat lesní okraje. Pařezinový způsob hospodaření vyhovuje i teplomilnému přástevníku kostivalovému. Ten sice patří mezi noční motýly, ale je aktivní i přes den. Nejvhodnější dobou pro setkání s ním je vrcholné léto, kdy kolem cest, okrajů lesa a lesních mítin rozkvétá sadec konopáč. Právě květy této vysoké rostliny přástevník s oblibou navštěvuje. V jižní Evropě je motýl pro své červeno-černé zbarvení zadních křídel a žluto-černé zbarvení předních křídel označován jako harlekín. Vzácné druhy motýlů najdeme často i na místech silně ovlivněných člověkem, například v okolí umělých vodních ploch. Takové lokality využívá i evropsky chráněný druh ohniváček černočárný. V ranních hodinách se motýly vyhřívají na sluníčku. Krmí se nektarem a samečci čekají na samičky na vyšší vegetaci, kde hlídkují s roztaženými křídly. Hlavním cílem dospělců je zajistit další generaci. I v průběhu páření jsou ohniváčci schopni při vyrušení nebo jiném nebezpečí odletět. Po oplození samička čichem vyhledává různé druhy šťovíků, které jsou pro housenky ohniváčka černočárného živnými rostlinami. Pro zachování druhového bohatství motýlů, ale i ostatního hmyzu, je zásadní, aby během sezóny zůstávala část travních porostů neposečená. Řešení nabízí mozaikovitá seč, při níž zemědělci kosí louky ve dvou až třech termínech od června až do září. Jinak by na karpatských loukách nežila jedna z největších populací modrázka bahenního a očkovaného u nás. Oba jsou totiž vázáni na vlhčí louky s výskytem jejich živné rostliny, krvavce totenu. Ten kvete v červenci a srpnu, v době, kdy už je pohlavní seči.
Proto zůstávají na loukách nepokosené pásy až do září. Entomologové zjistili, že i časná seč, situovaná do první poloviny června, umožňuje krvavcům znovu vykvést a být dobrým hostitelem pro modrázky. Některé druhy vyžadují ještě jemnější zásahy, které lze docílit jen použitím náročné ruční mechanizace. Když se budete během léta toulat po teplejších stráních, můžete narazit na rostliny, kterým se sekačka vyhnula. Hořce křížaté. Jsou nezbytným článkem pro vývoj modrázka hořcového, který má jeden z nejdramatičtějších vývojových cyklů mezi našimi denními motýly. Začíná nakladením vajíček na vrcholové části rostlin a po krátkém žíru housenek v semenících pokračuje vývoj u hostitelských druhů mravenců. Kriticky ohrožený denní motýl je další modrásek komonicový. Nedaleko Radějova žije poslední silná populace v České republice. Vyhovuje mu mozaikovitá seč, ale je schopen přežít i pokosení celé plochy v jediném termínu. Je třeba dodržet vyšší nastavení žací lišty, protože vajíčka a housenky se většinou nacházejí na přízemních lístcích úročníku bolhoje. Pro rozvoj jeho populace byla nejdůležitější přeměna přilehlého pole v květnatou louku osetím regionální bělokarpatskou směsí bylin a travin, která obsahovala i semena úročníku. Když na bělokarpatských loukách začíná léto, rozkvétá v celých porostech bukvice lékařská. Tehdy přichází doba pomalého, třepotavého letu perleťovce dvouřadého, který na jejich červenofialových květech za plného slunečního svitu saje nektar. Domovem tohoto vzácného motýla byly u nás donedávna už jen květnaté louky v jižní polovině Bílých Karpat. V posledních letech se naštěstí mírně šíří. Na okrajích cest, v křovinách, na teplých mezích či náspech vzácně roste podražec křovištní. Je živnou rostlinou pro housenky pestrokřídlece podražcového. Podražec obsahuje jedovaté látky, které přecházejí potravou do housenek. Proto se nemusí jeho housenky skrývat před ptáky ani savci. Už jméno pestrokřídlec naznačuje, že patří mezi naše nejkrásnější motýly. Svou barevností snese srovnání s tropickými druhy. Opravdovou korunou slovenské části Bílých Karpat je skalní bradlo Vršatce. Na jeho úbočí žije i král bělokarpatských motýlů, druh, který se stal jedním ze symbolů chráněné přírody, jasoň červenooký. Dospělec nejraději saje nektar z fialových květů. Čerstvě otevřené květy, kde je nektaru nejvíc, mají jasnější barvu a intenzivněji voní. Pro důkladné poznání ochránci přírody označují motýly na křídlech fixem. Zpětným odchytem označených motýlů byl u samce zaznamenán nejvzdálenější přelet z místa prvotního odchytu 9 km a u samice 1200 metrů. Nejdelší délka života dospělce byla zjištěna 28 dnů.
Zároveň tato metoda sledování dospělců poskytuje motýlům i ochranu proti nenechavcům, pro které už nejsou označené exempláře atraktivní. Pro podporu jasoně jsou zarostlé svahy čištěny od náletu. Obnovená pastva koz a ovcí likviduje zmlazující dřeviny. Důležité je také neustálé narušování drnu kopítky. Vzniklé plochy bez vegetace tak může obsazovat rozchodník, který je pro jasoně živnou rostlinou. Za teplého a slunečného počasí housenky rychle žerou jeho listy a koncem června dorůstají a kuklí se. Jak jsme poznali, druhové bohatství motýlů úzce souvisí s rozmanitostí obhospodařování bělokarpatské krajiny. Důležitá pro budoucnost karpatské přírody je skutečnost, že se do ochrany přírody podařilo zapojit místní hospodáře. Pokud zůstane péče o louky a pastviny v jejich rukou a oni pochopí, že vedle své obživy zároveň chrání i unikátní přírodní společenstva pro budoucí generace, mají motýly spolu s dalšími živými organismy šanci na přežití.